Nazdar, jsem Dráček MC a přináším vám hru jménem Shoot Many Robots, což je jakási apokalypsa robotů. Momentálně se nacházím v jakýmsi menu, předtím ještě byl nějaký si tutoriál, který jsem bohužel měl tu šanci zahrát, ale nevšiml jsem si, že jsem nenahrával, no ztratil jsem mi zvuk, tak to dám jako kdyby, no tak nic, chtěl jsem dát nový, ale jaksi se nemůžu k tomu dopracovat. Není nějaká možnost vymazání nebo něco takového? Zřejmě ne. Tak vám aspoň ukážu tak spola, o čem se jedná. Je to taková 3D střílečka z plošinovkého pohledu. Máme tady hrdinu, který sklouže ve svém karavanu. Mám momentálně brokovnici a tady si jdu ještě nakoupit jednu zbraň, protože brokovnice pro mě z minulé části, když jsem to hrál, tak byla velmi špatným rozhodnutím. Moment. To je záchod, ježišmarja. A jak říkám, je to jakási robotická apokalypsa a ukážu vám teda aspoň tu první mapu, kterou jsem teda měl šanci si zahrát. Jak říkám, vlastně celý svět zachvátil jakási robo-apokalypsa, roboti se zbouřili a všichni bojují proti ním. Vlastně tahle hra je založena na tom, že se dá hrát i kooperačně, tady momentálně mám prvního robotka, jako má hezkou pilu na zadek a tam je velký vzadu, velký robot. A vidíte, velmi snadno se dá odstřelit. Bohužel chtěl jsem vám dát i pohled, jako kdyby úplně první pohled na hru a prostě se ztratil zvuk, nevím proč teda. Fakt nechápu, ale aspoň, že se na hru ještě teda dostalo. Hra je jaksi podtrhnutá jakýmsi kreslým stylu. Ano, buchni víc, výtečně. To je taková armáda. Moment, proč vyměňuješ ty zbraně? No já si furt nemůžu zvyknout, protože je to na Včku, tak jako no, člověk než si zvykne. A tady je momentálně další takový robot, který střílí raketky. Smrt raketám, čemukoliv, co se podobá raketě. Cože? To byl turret? Z toho? No, momentálně vidíme, že jak si hra, hře chybí prostřelování, děrování, což mě trošku na té hře mrzí. Hra se může stát lehce. Jak bych to řekl teďka, nenapadlo mi slovo. Jak to bylo? To slovo jsem znal, to jsem rád používal. Stereotypní, ano, hra se může časem stát i stereotypní. Už vás přestane bavit furt střed. Je to takhle. Je to oddechovka. Je to velice jednoduchá oddechovka, na které se určitě moc dlouze nepracovalo. Ale můžeme zase brát v potaz to, že to je vlastně hra od mnoho výrobců zřejmě, nebo nevím, Ubisoft to bylo, aspoň si dobře vzpomínám. A zrovna mám oblek z Half-Lifeu, tak určitě hra může nabídnout něco takového zajímavějšího, takový koncept. A ježišmarja, nech mě ty opičáku jeden ošklivý opičák. No. Jinak hra určitě časem vám může nabídnout jako kdyby nový zbraně a podobně důvod proč ji hrát, ale já ji stále nemůžu přijít na chuť, protože lehce mě připadá nezajímavá, nemůže nic z vašeho nabídnout, maximálně nějaký challenge, nebo jsem tu hru ještě pořádně nehrál. Zda někdo má jiný názor, tak můžete ho mít, ale to je momentálně můj názor a já se s ním budu tady nějak překonávat se svým názorem. Ano. Zemři! Zemři za svatou říši! Ano, povedlo se. Jdeme dál. Momentálně nahoře mi utíká jakýsi komba. Kritická komba. Skáču z aut. Jsou to takový zákeřní robotci. A momentálně zasáhl, což mě docela možná bolelo. Máme.
Víte, to jsem to říkal, že tady je Turec z Half-Lifeu. Proč Half-Lifeu? Je to Turec z portálu. Ale divný, nahoru můžu děrovat. To není žádný problém, ale kdybych měl děrovat ze spodu, pane bože, ne, aby se to podařilo. Schválně. No tak momentálně jo. No to je nějaký speciální, to momentálně fungovalo. Ale jenom momentálně, nikdy víc to fungovat nebude. Protože já to tuším. A momentálně tady jde ten takový bossík, hrozně se mi líbí. Když je to teda něco jako záporák, jako, ale mně se líbí, mně se osobně líbí. A už mám žízeň, tak se napiju tady chlastu. Takový ožrat. Jsem takovej alkoholik. Jenom tři, maximálně tři flašky. A tady máme zajímavého bosse, kterého si dobře pamatuju. Velký turet. Na který proti mě nemá žádnou šanci, chudák malý. Tak tohle byl asi takový jiný boss, který vás tak může překvapit. Mě ačkoliv moc nepřekvapuje. Určitě ode mě teda fakt slyšíte víc jak negativní názor, ale to je jenom můj názor. Pokud se vám hra líbí, tak si ji určitě kupte a zahrajte si ji jinak. Já bych ji možná doporučil těm, co se nechcou více unavit, co jenom blbě držete jedno tlačítko a běhat dopředu. Tím nechci narážet něco, že by ta hra byla špatná. Prostě je to taková oddechovka. Neříkám, ještě jenom neříkám, že to je špatná hra. No tak jako, tady máme furt načiné. A tohle má být survive. Mám prostě přežít. Za jakoukoliv cenu. A to jsem si vzal tady těžký kulomet, což může být dosti právě jako dobrá zábava. Ale mám s omezením. Bohužel mám s omezenými náboji. Nějak politování hodné. Ale aspoň minule jsem to tady sotva zdavádal, když jsem měl brokovnici. Cink cink. Trefil jsem tě. Netrefil jsem tě, tebe jsem trefil. A tebe teď trefím taky. Ano, už mám nějaký si triple kill, nebo nějaký čtyřnásobné zabití nepřítele. A tady jsou ty nechutně lítající turety, které jsem předtím nemohl ani trefit za život. Co dál? Něco nového, něco neotřelého ta hra nenabídne. Nic, odpálím tady mosty. Nevím, zda mi to nějak pomůže. Nebo s tím spíš nějak nepoškodím postup, nevím. Nikdy jsem na to nedošel. Náboje. Success. Vyhráli jsme. Bum. Úplně musí výbuch. A poslední vlna. A máme tady turetek z portálu. A máme tu nějakého předmětka. A máme tu vítězství. Všechny turecky mi štvou, tak je pozabím. Jo, rozhodně jsem neupozornil. Rama double jump. Když to bere jako pozitivum, tak i hned si důvodu sáhnete. Má tu double jump. Určitý případek. Momentálně si to nedaří. Bůže, huja. No tak se nedělá. Dělají nějaký bojové skřeky, pokřeky. A to je těžká kolomba, když se s váma nechci mazit, už mě nebavíte. Už jste na mě byli dlouho a já budu tě. A já momentálně jsem umřel. Jaká smůla, ale Victory! Vyhrál jsem.
tak pokud se vám hra líbila, tak si ji stáhněte, kupte si, prosím. Nechci někoho k něčemu navádět, k nějakým nekalostem a podobně, tak omlouvám se za... Pokud budete chtít, tak si hru kupte, najdete ji na Steam a zatím Dráček MC, nazdar. A případně naštěvte Facebook a napište mi, pokud budete chtít vidět další videa. Tak nazdar, ještě jednou.